Před kamerou mám Andrew Paulsona a Patrika Rykla, kteří bohužel prohráli své finálové střetnutí. Jaké jsou vaše pocity po finálovém zápase? Tak pocity určitě cítíme lehkou hořkost, že jsme to nedotáhli do vítězného konce, ale zahráli jsme skvělý zápas, prohráli jsme o pár míčů. Já myslím, že na sebe můžeme být pyšní, že to je skvělý výsledek. Byla tam určitě škoda, měli jsme, já si myslím, že jsme ten zápas mohli vyhrát, byla tam škoda, že jsme breaky vlastně na 5-3 hned, prvním setu, já jsem se to bohužel nedosrýdoval, takže pak jsme se nakonec prohráli a ve druhém setu jsme určitě byli lepší, takže to mohlo být ve dvou setech. Kde byl podle vás zlomový moment tohohle zápasu? Zlomový moment, tak byl to hrozně vyrovnaný jako ten zápas, tak jak si pořád drželi servisy. Úplně zlomový moment bych asi neřekl, bylo to opravdu pár míčích, o jednom dvou míčích. Určitě jako jsme se tahali, vždycky jeden tým byl trošku víc než druhý a vlastně jsme bojovali o každý game. Jak byste zhodnotili své působení na celém turnaji? Tak určitě bychom zhodnotili výborně. Myslím si, že v finále je skvělý výsledek a budeme pokračovat dál.